Zdravíme vás zase z Prague, Harley Days TV, a jsme u velké události. Určitě už jste to zaznamenali, že dneska Praha zažije další spanilou jízdu, výšku, přehlídku motocyklu Harley Davidson, který se právě v tento moment vydá do pražských ulic na celou tisícovku. Konec konců jede se nám i celkem luxusně, řekl bych, protože sedíme v úplně novým Cadillacu XT4. Nejenom tenhle ten vůz, ale spoustu amerických značek nám do České republiky dodává firma Tucar, která je taky partnerem Prague Harley Days 2019. A musím říct, že bych se rád svezl na motocyklu Harley Davidson, ale když jsem teďka s váma takhle součástí té výšky touhle formou, tak to opravdu v Cadillacu není vůbec nic špatného. To mi teda věřte. Nevím, jestli slyšíte z ruchových mikrofonů to troubení, předpokládám, že jo. Tak to už je znamení, který se postupně předává i všem těm jezdcům dozadu, aby se připravili, protože opravdu za malinkou chvíli vyrazíme.